Tak ahoj všem, já jsem si dneska pro vás připravil takový krátký video vlastně o propojení dvou tvarů, nebo klíčová oblast vlastně je tady ten zbíhající se roh, kdy vlastně je těžký někdy to vyřešit nějakým šikovným způsobem tu topologii, tak aby to prostě ten odlesk a vůbec jako ta plocha byla nějakým způsobem jako rovná. Video je v češtině, na angličtinu se zatím necítím, nebudu to video prostříhávat, bude to autentický, tak jak vlastně to prostě teďka tady a teď dělám. Takže budu rád, samozřejmě pro anglicky mluvící, některé mé odběratele budou určitě skvělé titulky, takže zatím budu dělat videa v češtině, teďka už mě nebaví dávat muziku vlastně jako doprovod. Chci k tomu taky něco říct a věřím, že se vám to bude líbit. Takže jdeme na to. Já si tady akorát vymažu tuhle první, nebo tuhle plochu, že to vlastně vůbec nebudu potřebovat. Tvar vlastně budeme pracovat s tím vlastně s částí toho tvaru, že pak to zrcadlíme. Není potřeba vlastně dělat celý ten tvar, zbytečně to jakoby zdržuje, ale to hlavně to je to vlastně přehlednější. Tak, já se přepnu do vertexové sítě, dáme takhle, asi to namalujeme zhruba tu topologii toho dílu. Já si tady ještě podívám, jestli to mám všechno správně. Jo, já tady mám takovou malou chybu, kterou jsem objevil před chvílí. Je dobrý mít zapnutý, dost často hodně to používám, vlastně mít zapnutý to svařování nebo vlastně sjednocování těch bodů při posouvání vlastně těch vertexových bodů. To znamená, že ono má to nějakou samozřejmě funkční prostor pro to, aby se to spojilo. Protože aby se to spojilo. Tečka. Tak. Já si tady udělám další linku, kterou zatím ukotvím v téhle části. Spojíme si tyhle ty body klávesou J. Tak, tady vlastně, když teďka přidám, budu generovat subdivision, pokud tam propojení, myslím, že teda propojení dělení povrchu vlastně v tom českém překladu, budu tomu říkat subdivision. Tak nám to vlastně hodí takovýhle příšerný různý tvar, ale toho my se brzo zbavíme. Já teďka si tady propojím tady tu hranu. A pro mě vlastně je důležitý, když teďka úplně na hulváta vlastně to takhle celý přeškrtnu tím nožem, jo? To znamená, že ten bod přiblížím, když dvakrát kliknu na Gčko, nebo kliknu, zmačknu dvakrát klávesu G, tak se to dá právě posouvat pro ty, kteří to nevědí nebo neznají, tak vlastně to můžu posouvat. Když mačknu jednou, tak vlastně mi to běží ve všech osách. Když mačknu dvakrát nebo po druhý, tak vlastně to běží pouze v té ose vlastně toho vertexu, toho bodu. Tak, teď jsem se v tom trošku ztratil, ale to nevadí. Uděláme to takhle. A potřebujeme se zbavit, aby se nám to zbíhalo vlastně vždycky ten polygon nebo ta síť by měla mít čtyři body, které jsou navzájem propojený. Pro ty zase, kteří to nevidí nebo se s tím setkávají poprvé, tak vlastně 5 a 3 body jsou trojúhelník, vlastně není nikdy úplně špatně, ale 5 bodů bývá dost jako to pokřiví vlastně jakoby ten tvar a to stažení vlastně té sítě, jako kdybyste napínali igelit prostě na něco, tak vlastně, když to nebude držet ve všech bodech, tak vám to vlastně se roztrhá nebo někde přetrhne, což samozřejmě tady se to nestane, ale tady to vlastně pokřiví ten tvar. Tak. Jo, já jsem to tady teďka takhle špatně, já to tady svařím tady s tím
tady s tím, mně se to tady nějak trošku svařím tady s tím bodem. Tak. A vymažu tuhle hranu. Neznám samozřejmě všechny, člověk se pořád učí, neznám samozřejmě všechny klávesové zkratky a je toho mraky, ten Blender se pořád hrozně rozrůstá. Velmi se rozrůstá, když budu spisovný trošku a jak říkám, tohle z toho video nechci prostříhávat, takže občas budu mluvit nespisovně. Nemyslím si, že mám rád nebo nemám rád nějaký kliše. Tady si přidám ještě body. Nemám rád nějaký kliše vlastně dokonalýho videa. Dělám to vlastně, že mi to baví a vlastně se chci tady s váma podělit o nějakou svoji zkušenost, kterou samozřejmě člověk se učí každým dnem a pořád. Takže to asi nechám si na konec videa, teďka se budeme věnovat té práci. Tak, to znamená, že teďka, když to spočítám, tak máme pět vlastně bodů. Já tam znova teďka, já jsem se do toho předtím trošku zamotal, ale každopádně, když teďka udělám tady linku. A linku. Tak mi to nějak nevychází. Tak, tady jsem si udělal teda další ještě polygon. Tady vlastně teďka tady to, co jsem nakreslil předtím, vymažu. A vlastně teďka nám vzniká ta síť. To znamená, že když to přiblížím, tak všude mám 4 body. Já to zkusím zapnout, i když to teďka asi nebude úplně ideální ještě, ale trošku tomu pomůžeme tím, že si přidáme další body. Tady si dáme takhle 2, můžeme to pak trošku porovnat. Já si zase přepnu do Vertexu. Teď už je to vlastně taková ta rutina, kdy vlastně si tam dokreslím ty body. Tady si dáme asi 2, můžeme... Jo, tady nám to neudělá, protože my nemáme žádnou... Tak, zmačkneme v Xu. Výborně, propojíme zase ječkem. A zase v Xu, ať to máme rovný. Tak, ať se s tím nemusíme rovnat potom. Teď bychom mohli si tady udělat takhle hranu. Dokončíme tady tu hranu. Tady je taková zajímavost, teďka vlastně se mi stalo to, ještě to dám zpět, že když vlastně já budu chtít, aby se mi to jako takhle nelámalo podle těch ostatních čar, tak stačí zmačknout u tohohle vlastně posouvání písmeno E, klávesu E, a vlastně se nám to srovná podle té kolmice vertikální vlastně toho té sítě. Docela užitečná věc pro ty, kteří neznají a nemusí se to vlastně srovnávat, jako teďka bych musel tady, když budu to chtít, já to teda rovnat teda nechci, chci, aby to tak zůstalo, ale když to budu chtít nějakým způsobem rovnat, tak samozřejmě to zdržuje. Já teda pracuju, nehoním čas vlastně u práce, jak říkám, dělám to jako koníčka, nehoním čas a líbí se mi prostě se s tím pečlivě prostě pohrát, jo. Někdy se člověk samozřejmě splete, udělá věci, které vlastně to nějakým způsobem zpomalí tu práci, ale myslím si, že to je naprosto normální a prostě člověk někdy najde lepší způsob a někdy horší a další způsob. Já to takhle tady si nakreslím, to možná udělám zpět, ať to mám rovný zase, takže dáme x-ko. Hodíme to takhle sem a teď můžu tady to propojit klidně ječkem, tak. Takže jsme teďka zvládli tu rutinu, když to zase aktivuju vlastně ten nástroj Subdivisionu, tak se nám to začíná docela dobře rýsovat. Je potřeba ještě ty, dáme tam vyhlazení, je potřeba ještě ty
hrany doladit, to asi zvládneme velmi rychle. Teďka už. A tak je dobrý mít ještě tady tu hranu a ono se nám to hezky takhle spojilo. Což jako není úplně špatný, ale tady je to až trošku jako možná i nežádoucí, protože by se nám to už ta síť už byla moc hustá tady. Tak, tady zase posuneme tím Gčkem, double nebo dvakrát. A myslím si, že jo, a teď vidíte, tady nám to udělal trojúhelník. To je špatně. To je špatně. A my se tomu rychle. Jak se tomu věneme? No, teď jsem o tom mluvil a zasek jsem se. Tady to máme jasný, to je v pohodě. A já to můžu. Já to tam budu muset tu síť udělat, opravdu. Tam to nebude vůbec vycházet, to znamená, že já tu síť budu muset opravdu udělat trošku hustší. Vůbec se mi to nelíbí. Ale nic jiného mi nezbývá. To se mi fakt nelíbí, ale. Tak použiju Gčko. To se mi vážně nelíbí. Já to chci. Já to chci zahladit, ale já to udělám jinak. Já to prostě udělám tak, že já si sem ještě přidám další polygon. Respektive ne polygon, ale další síť. Teďka vytvořím tohle. Jsem se v tom totiž sám úplně zamotal. Já teďka nebudu to prostříhat, to video, nebudu vám ukazovat, jak jsem úplně dokonalý, když nejsem. A takhle. Teď jsem úplně zaslepený. Jak tady? Jo, už vím, jasně. Už to tady mám, tady to můžu takhle propojit. Špatně. Lépe je to určitě propojit klávesou je. No a teďka, když vymažu, už jsem se našel, když vymažu tady část, tak je to jde udělat tak, že když chcete zachovat ty, vrátím se zpátky, když chcete zachovat ty vertexové body kolem, tak se přepnete do ploch, uděláte, vlastně označíte obě dvě a dáte F-ko a ono vám to zachová všechny ty body kolem a vlastně on to spojí vlastně ten, že nemusíte spojit vlastně ten polygon nebo spojit ty polygony. Tak, no takže takhle se mi to líbí, takhle to je OK. Takhle to je OK, můžeme to tady trošku takhle jako porovnat, možná, nevím. Takhle asi nějak, ale už vás asi nebudu zdržovat. Tak, teďka když to zrcadlíme, posuneme to nad, vždycky zrcadlení musí být posunutý nad ten subdivision, nebo to dělení. Já tomu říkám subdivision, dělení je divný název. Tak se nám to hezky spojí v normální tvar a nevypadá to vlastně jako vůbec špatně. Můžeme tady ještě jako pro klid duše přidat další síť, třeba takhle tři, možná, že bych měl dát i sem. Ono se nám to trošku víc vyhladí, aby to jako bylo hezčí a možná, že už je to už až moc hustý, ale docela dobrý. Já si tady aktivuju ještě. Jo, vypadá to docela dobře. Já si myslím, že to vyšlo jako pěkně. Tady se nám nic nebortí, hezky to prochází vlastně kolem toho. Tady vlastně jasně, no, tady mám, tady třeba můžu potom ještě vymazat tady přes Alt, označím celou tu smyčku a můžu, bude to hladší, no, ta síť je asi moc zůstále, to vůbec nevadí. Tak, to je pro dnešek všechno, věřím, že ještě můžeme tady zkusit na to aplikovat materiály ze série MatCap. A vypadá to docela dobře. Já si myslím, že to je dobrý. Tak.
Výborně. Takže to je pro dnešek všechno. Děkuju za případný odběry. Děkuju za trpělivost. A věřím, že tohle video se někomu bude hodit, nebo vlastně ta část té topologie, to zbíhání vlastně toho, je to ve všech rozích a ve všech, já nevím, kde se vlastně stýkají plochy, tak je vlastně potřeba tu topologii řešit, aby to prostě ten přechod toho světla vypadal aspoň nějak obstojně a když budete dělat nějaký designový prvek, tak prostě ať to vypadá skvěle. U aut se vám to bude samozřejmě u karoserii, když budete potom modelovat, což vlastně čemu se teďka začínám hodně věnovat já a je to samozřejmě úplně taková disciplína sama pro sebe nebo obor sám o sobě vůbec jako zachovat tu, udělat tu topologii a používat nástroje jako shrink wrap. Naučit se to používat je docela složitější takový a vlastně zachovat ten tvar, kontinuitu toho tvaru. Když na to vlastně v Blenderu nejsou úplně nástroje, který vlastně jsou v CAD systémech, tak je to docela těžký, ale zase to modelování je v tom Blenderu úplně skvělý a příjemný a baví mě to. Proto se s váma o to dělím tady a budu to dělat dál. Mějte se krásně, uvidíme se do dalšího videa. Čau!